toho napsal do píči? To se rovnou přizdejte. It's Lachtánek day. OK. Pojďme to hodit do trochu tvrdšího tónu ve stylu distracku. Distrack reality check, brácho. Přiznám se, Max, k tomu, že jsem kokot. Nalítám na Skyro, ne můj chobot, jsem robot. Výjmenuju kokoty, Droníš, Noltix a Rafix, Max tak lobot. Jo, na začátku jsme začínali, že dáme šance. Já, čurák, jsem si myslel, že bez šance. Tomu nepochopíš, pokud ten A ten nevypotíš. A já to fakt potit nechci. It's Lachtánek day. A vy stále budete hrát na čísla, uvítat změnu je gay fakt píča. Nebo když se někdo zaujme, jste najednou ticho jako Keša a Bakonda, jeba to piče. Nejste o nic lepší než pufer víš jak, a fakta vám sundám krkem rychle hýhá. Ve 30 sedět za kompem 24/7 je Míša a Kapiša. Chápem se jako níhák, Mikey stojí za hovno, nevím víš jak, ale dělat ramenu na netu je dost nich jaj, že by tě odváželi v poutech. Nevíme jak. A ještě jsem neskončil tento rapík, nebo ještě mám něco pro tebe, ty pepík. Na začátku zájem, láska si sebík, a pak jen tak, když došli, si byl nebík. A kde se podělila ta chuť to potit, jmenovaný čurák, víš kdo jsi, pravidla, mechaniky, všechno si rozbil. S Chadom PvP se hlásí do posil, já zapomněl jsem, že mě za to neplatí, za adminování jsem se dostal do gatí, hovno centu na hodinu vůbec nesraním, nemoc, vyleč se nebo letíš, 40 umírám zde jako čurák křičí, ale nějaký čurák Noltix mi říká píčo, hostování ti nic nemluví, fakt ne, fakt ne, fakt ne, fakt ne, fakt ne, fakt nechci se už tu furt topit, na Skyron RP jsem to šel potit a Drondič může hrotit a Noltix lízat ho prosím, prosím, pick up all pro boys MBRR, každý druhý je hacker, doufám, že vám to vyjde, he, ale mě už nevidíte na Skyron RP.